Dobrý den, my jsme zase něco rozebírali, tentokrát tak trošku mimo pitvy a našli jsme další zajímavou součástku, kterou můžete hádat, k čemu patří. Určitě poznáte, že je to anténa, to je jasné, antény jsme tady už měli mnohokrát. Tadle je na dnešní dobu hodně netypická, není to leptaná věc na folii, nějaké samolepící, je to plechové, má hodně netypický tvar a i rozměry nejsou úplně běžné, takže můžete hádat, z jakého zařízení to bylo, respektive k jaké bezdrátové síti se tímto má připojovat.